Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na break dvou boxů Upper Deck The Cup 2020-2021. Tyhle kapy k nám přivezl Honza Laštůvka, který si koupil dva pro sebe. Měli původně na Vánoce, ale vydání se posunulo, tak mi udělal radost a přivezl je otevřít sem s tím, že mu třeba vytáhnu něco pěkného. Já jsem byl spíš jako divák, protože jak jste viděli, byl jsem ještě nemocný a nechal jsem více povídat Honzu, co nás v téhle krásné krabičce čeká. Je tam plechovka a v ní je další box, nicméně v tom boxu je 6 karet, 101 řadová karta, a největší lákadlo RPA, Rocky Patch Autograph. Pak je tam jeden další podepsaný patch a to může být nováček, legenda nebo aktuální hráč. A dvě další nepodepsané karty, mohou to být buď memorabilie, inzerty nebo printing plate a podobně. A na ten ročník jsme dlouho čekali 2021. A někteří lidé se na to stěžovali, zase z druhého pohledu máte možnost vědět, jak už na tom nováčci z tohohle ročníku jsou, protože kdo by čekal, že třeba Stuart Skinner v roce 2020 bude žádané RPA nebo Jason Robertson a podobně. Těch jmen je tam opravdu hodně. A jinou malou kaňkou je to, že třeba Kirill Kaprizov a Ilja Sorokin, ruští hráči, nemají hard sign podpisy, ale mají řešené formou samolepky. Je to docela pochopitelné vzhledem k té délce té výroby a v momentě, kdy se to třeba podepisovalo, mohl Kirill být ještě vlastně mimo USA a řešil úplně jiné věci, než to, než si bude mít kartu v kapech na samolepce nebo hard sign. Asi není potřeba moc co více představovat, mrkneme se sami, jak takovéhle boxy vypadají. Já osobně jsem ještě kapy nikdy neotvíral, takže je to i pro mě zážitek a doufám, že to bude zážitek i pro vás. Jdeme se na to podívat. Tak ahoj, já jsem přivezl na Absolut svoje dva kapy. Takový dvě pěkné krabičky. Jo. Přijel se s námi. Letní dovolená. Přijel se s námi podělit a své boxy. Tak uvidíme, co vytváhneme. Nebudeme nikam spěchat. Nikam. Karet je tam pár. Přesně. Tak, taková pěkná plechovka. A uvnitř další krabička. Další krabička. Tak. No, a uvnitř už to, co nás zajímá. Jak to uděláme, aby jsme to neviděli? To je vždycky jak... No. Máme tady kartonek, že se tam zarvali. Jako to máme. Jo. Tak. Ty vogel, to vždycky se do toho dostate. Tak už. Tak, čím začneme s podukem? Asi jo. Tak, ty chceš to třeba takhle schovat, teď to nejde vidět. Můžeme. Tak, Rocky Class 2021, Morgan Geeky, limit 249. Tak počkej, to teďka. Tak, Jason Zucker, Base 249. Ryan McLeod, RPAčko do 24. Mně se líbilo mě, ne? Hezký. Hezký. Tady karta, který se mi strašně líbí, ale jako peče se na choze, dobrý. Ale NHL Collection, Joe Pavelský do 25.
mi říkají jako. To je škoda, no. To je jako trošku... A tak je to legenda San Jose. To je docela slušný. OK. Takže Rocky Class 2021 inscribed do 5 Peyton Krebs. Hezky. To je paráda. Tak ty budem fandit Peytonovi. A... Příjemný kru. A něco i pro mě. To je taky parádička. Quads jersey do 25, Žiru, Voráček, Fan Rimsdijk a Kevin Hayes. No, tak za mě dobrý, dobrý první box. Pěkný volek, pětkový kreps. To je paráda. Škoda teda toho Peče Pavelského, to trošku... To jim trošku uteklo klukům. Jak kdyby za ten Dallas nehrál už dlouho. Krásná karta. Ale tady ty si mi líbí, no. To jsem chytla i v breaku Atkinsona. Takže to je jako, to jsou nádherný. Jednak celkově ten McLeod 24, to je super taky. Jo, dobrý hráč. Myslím si, že povedený boxík. Tak dáme druhý. Tak, druhá krásná promáčklá plechovka. To je označená, no. Označená, že tam bude nějaká petelice ještě větší. Pěkný proces, no, to rozbalování. Jo. Aspoň, když ten break netrvá tak dlouho, tak to rozbalování aspoň. Jedna, skoro jak matrioška, jestli tam. Tak, asi to, jelikož to není break pro Absolut, tak si to trošku schováme. Abychom neviděli vrchní kartu. Tak. Tak začneme ještě od spoda zase. Rocky Class 2021 Viktor Sedeström. Taky bez toho podpisu je planý, je? To škoda. Je to škoda, ale co už. Tohle je pěkná řadovka. To má, ano. Tak, to musela na All Stars do 249. Pak štěstí na Edmonton. No ale tohle jméno úplně nechci. Tohle jméno úplně nechceme, tak doufám, že tam bude nějaká velčí pecka v tom boxu, to jsem taky viděl, že když bylo slabší RPAčko, tak tam byla nějaká petelice, no. Takže Tyler Benson do 80, do 249. A už to máme něco lepšího. Jonathan Marchessault Gold Foil Patch Auto. Do 8. Hezky, pěkný peč, mě to ladí s tou zlatou. Já tady vidím moc hezky popis. Ojojoj. All time alum Mike Richter do 50 inscribed. Nevím, jestli to náhodou nejsou, to pokračují. Z loňská update jsem myslel, ty vás otřepu jak. A jenom ta levačka, právě v pohodě. Myslím, že základní jsou bez podpisu, ne? Nebo? Aha. To jsou pěkný, i kdyby inzerty a tohle je teda krásný. A i s tím popiskem. A kartu, kterou jsem si úplně nepřál, ale pořád je to jedna jednička. A Callum Booth. Printing plate. Tak jo? Tady jako... Pěkný pitch Marchessault a krásný Mike Richter. Jo, tak jako tady z těch dvou boxů určitě. Jako parádička. Tak asi to nejlepší. I ten McLeod. Jo, ne, to je super, jako Petr do 24. Cenově myslím, že na tom je dobře. Herně, jo, tady ještě na sbírečky. Takže... Žiru a vrát. Jo, Žiru a vráček a Van Driesdijk taky vypadá chluku pryč, takže... Tak se zase vrátí. Po třetí, jakože by...
To snad ne. No, takže to by bylo. Jo. Tak zas někdy. Zas někdy dáme takový vyprchovku. Jo, jo. Po obědě, na chuť. Já jsem rád, že jsi to sem přivezl ukázat, podělit se. Jasný. Kapra jsem teďka ne. Není tady, ne, nepřinesl štěstí. No. To bylo naopak, přesně, kdyby to byly tvoje plochovky, tak by tam byl kapra dvakrát, si myslím, ale ne, pohodně, já jsem spokojený. Ten jako, Richter se mi líbí hodně. Jo, jo, Richter super, Marci jsou super, Krebs super, i když prostě už je jinde, tak... No, ten Krebs může, ten má velký potenciál, podle mě. Jo, jo, určitě. I ten McLeod uvidím, jo, on jako je... Nám škoda, že tam nedali třeba ten patch toho Benzna zrovna, ale... Ale jinak jako super. Co to mě to ze stylu dresu vstříhaný. Přesně. Dobrý, tak díky moc. Za pomoc. Tak jo, čau. Čau. Tak to byly Honzovi The Cup. Honza byl spokojený, to je vždycky to nejdůležitější. A nečekala nás žádná velká trefa. Pokud vás zajímají karty, a ty lepší si Honza odvezl. Ale řadové karty a nějaké jersey a podobně nám tady nechal, takže spolu s tímto videem je dáme do přeprodeje právě od Honzy a přidáme s tím i nějaké další karty The Cup, které se nám tady nahromadily od dalších sběratelů. Dáme si soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme o nějaký box, tenhle měsíc soutěžíme o box Upper Deck Series 2 2021-2022 hobby a stačí být naším odběratelem, takže si dejte odběr a odpovídat na dotazy pod videí. Pokud odpovíte pouze na toto video, máte jeden hlas do losování. Pokud odpovíte i na další videa, získáváte víc hlasů a máte tak větší šanci získat tenhle box. A dnešní dotaz se vám ukáže teďka na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj.